večer, ahoj teda spíše. Já vám zahrajím dvě písničky, tak jak je domluveno. Jedna bude rychlejší, druhá bude pomalejší, jak už to bývá. Ta rychlejší je to taková parodie na jeden známý hit, který však bohužel už je mrtvej, si myslím aspoň, protože on sám vlastně i v tom textu skončil už někdy v roce 2006. Takže já jsem si k tomu vymyslel vlastně takový trošičku jiný slova a malinko jsem to oživil. Takže není to úplně až tak původní písnička, aspoň co se týče ty melodie, ale ten text, ten tam je. Takže já to zkusím. Jinak píseň se jmenuje vlastně Píseň pro tvýho kluka. A je věnována všem klukům, kamarádům nebo chlapům, kterým se narodil kluk v poslední době, nebo v posledních měsících nebo rocích. Nevím, jak to ti kluci dělají teda, já mám sami holky. To jsou hodinky. Ještě mám holce hrát, když ty si z jiného světa mám.